po porážce 2-3. Vypadalo to s váma špatně po poločase 0-2, pak jste se vrátili do hry úplně jednoznačně 2-2, v druhý poločas vaší strany velmi dobrý, no a nakonec smolný gol, takže tak jaký byl vaše hodnocení? Tak určitě už jste to řekl za mě, první poločas byli domácí důraznější, my jsme byli ve všem pozdě, byly tady těžké podmínky a domácí se s tím srovnali lepší a zaslouženě 2-0 vedli, takže jako takhle se nehraje o body a hodně jsme si promluvili o poločase, dokázali jsme to stáhnout na 2-2, ale v závěru jsme dostali gól a zase se prosadili domácí tím důrazem, takže je to poučení pro nás a jako kompliment pro domácí, že takhle bojovnosti vyhráli. Věřil jste za stavu 2-2, že budete jakoby takovou mentálně na koni, že to, ten zápas už se třeba může otočit pro vás? Věřil jsem a měli jsme na to i šance, ale bohužel jsme je nedali a naložili jsme s ním a špatně. Měli jsme tam dvě střely, které od našich útočníků, které normálně si myslím, že by proměnili, ale vlastně se vůbec nepovedli a neproměnili jsme ty šance a doplatili jsme na to. Jak hodnotíte pohled podzim z pohledu Chrastavy? Tak my jsme nováčkové a spousta těch věcí kolem byla pro nás poučná, že jo, a vlastně někdy jsme doplatili na tu nováčkovskou daň, že jsme chtěli útočit a inkasovali jsme hodně gólů, když se podíváme na tabulku, ale v podstatě jedeme dál a musíme se připravit na jaro, aby jsme se udrželi v soutěži. Pane Cikmon, děkujem. Rádo se stalo.